Zdravím všechny Pokémonové člence, jmenuji Houbičkáře a vidím dalšího videa z Pokémon Ultra Moon. Nacházíme se tam, kde jsme přesně skončili, zde jsme vlastně měli poslední fight s kahunou ostrova Akala a dostali jsme se dál, ano, porazili jsme ji celkem jednoduše, abych pravdu řekl, nebo nebylo to až tak těžký jako s Kyavem nebo s Lanou, ale teda Lanou. S Kyavem nebo tou druhou Melou. Každopádně dneska se máme vydat dále. A kamže se to vlastně máme vydat? No, já se můžu kouknout tady na mapu. Když mě o tom teda nechá samozřejmě, protože... Aha, musíme na Grand Result nějaký, což by mělo být... A ono je to takhle přes celou mapu. OK, vypadá to, že tam nebudeme hnedka, takže já to asi teďka střihnu a za chvilku se uvidíme na místě, na nějakém Grand Resultu. OK, za chvilku jsem zpátky. OK, jsem tady, jsem právě na místě, kde bychom právě měli přejít malinkatý mostík a dostat se k Grand Resultu, tedy nějakému velkému hlavnímu hotelu. Hano Grand Result, kde by nám měl pokračovat náš příběh. Když teda nevím, co bychom tady upřímně teda měli dělat, takže jdeme dovnitř. Uvidíme, co se tam bude dít. Vypadá to tady velice, velice zajímavě. A koho pak tu máme? No jasně, to je... Měl jsem to věděl. A teď se nemůžu vzpomenout. Faba, OK, tady máme Fabu, což je profesor z Adlerského ráje, používá psychické pokémony, co víme, takže OK. Etherský paradise, Ether paradise, takže tam budeme, teďka asi pojedeme očividně. Tam teďka jakoby budeme mít namířeno, samozřejmě přišel i Hau, přišla Kahuna a přišel i ten, Kukui. Olivia, Kahuna, Olivia, jasně, Oliva, OK. Thanks, profesor, jo, pojedeme asi všichni na ten, jakože ostrov počká, nějaký ostrov ten počká přece, takže my pojedeme asi prvně do toho Erstyrského ráje, očividně. Co se týče tady toho ostrova, tak ten ještě nemám projít tady celý, ještě mi chvilka asi bude zbývat, jakoby projít zbytek toho ostrova, ale asi úplně nepotřebujeme projíždět, takže jdeme na to. Jedeme do Etherského ráje, Tady nějakým člunem od Faby očividně. A míříme na Etherský ráj. Nice. Se potom taky budeme moc dostat třeba pomocí Charizarda a podobně, jdeme na to. Etherský ráj. V dnešním díle prostě Etherský ráj, uvidíme, jak dlouho tady zůstaneme, jak dlouho tady vydržíme, nebo co se tady vůbec bude díti. Protože podle mě to bude trochu jiný než Pokémon Sun, OK, let's go. Nebo mělo by to být o něco jiný, jakoby trochu jiný, něco, tak prostě jiné by to mělo být. OK, let's go. Jdeme na to. Tak. Vítejte v Etherském ráji. Tady máme výtahy. To jste nikdy neviděli, že ano? Asi nevíte vůbec, co jsou to výtahy, že ano? To jste v životě nemohli vidět nikde. Žádný takovýhle výtahy, hej? OK. Vypadá hrozně zajímavé, že ho, ty bude čumíš, jako kdybych to fakt nikdy neviděl. OK. No a co se bude dít teď? Teď vyrážíme na cestu. A máme tady další profesorku a teď já se nemůžu vzpomenout, jak ona se tady tam jmenuje, tady ta doktor, nebo doktorka. Mr. Faba. Excuse me. Já myslím, že to jako má být profesor Faba nebo něco takového, nebo jako doktor Faba nebo něco takového, ale OK, dobře. Říkám mistr jenom. OK. Takže ten jde asi na nějaký průzkum do jeho laboratoře. A provázet nás bude nejspíš tady ta
tady ta filmláska Vicky. Vicky se jmenuje, ok, Vicky. To si snad zapamatuju. Ne, nezapamatuju, 100% si to nezapamatuju, protože jsem blbej a nikdy si nezapamatuju žádný jméno. Ok, jsem blbej na jména prostě. Nice to meet you. Wait. Počkej, co? Vy víte, kdo my jsme? No, asi jo. Jak to víte? Told me about Akala Island, protect young Mr. How, thank you too much. Blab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 l
se nepotkali. Kromě Pokémon Sun, takže my víme, jakože, ale nikdy v životě jsme se nepoznali, jo? Hrajeme úplně za jinýho člověka, očividně. Takže ne, nikdy jsme se nepoznali a tohle je poprvé a ona prostě má takový mind, že okamžitě ví, kdo jsme. Dobrý. Tak, co se tady bude dít? Vypadá to, jako fakt to úplně, jako by vypadá, jako úplně jinak, než Pokémon Ultra, nebo Pokémon Sun. Pokémon Sun se to odehrávalo trošku jinak, byla tady i, mám pocit, Lily a poznali jsme se s její matkou a tak dále a tak dále a tak dále, mám pocit. Nejsem si teďka 100% jistý. Ale každopádně, tady je to trochu něco jiného, to vypadá. Tak, kam jdeme teďka? Byli jsme v té zahradě a tak dále. Jo, teď už jsme v té zahradě, výborně. Tady máme zahradu. Dnes se tady Pokémony a tak dále, OK. Taková zoologická zahrada, dá se říct. V Pokémoním světě. OK. V podstatě jde o to přivést sem zraněné Pokémony, uzdravit je, něco se o nich dozvědět a pak je vypustit do přírody, jakmile budou moci. OK. Tak. Dokecejte prosím, já už bych rád hrál dál, děkuji. Ne, nedokecej. Prezident Lusamin. Teďka se poznáme teda s Lilinou matkou, mám pocit. Tak, tudy asi nemůžeme projít, co? Jo, sudovu do nás nepustí dál. Takže budeme muset jít jinudy. Co tudy? Půjdeme tudy? Tady jsou nějaký lidi. Dobrá. Celý takhle projdeme. Vypadá to... Ne, tudy bychom se dostali zpátky, jasně, takže musíme tudy. Tak. Tudy projdeme, jo, tak to je dobrý, to je vtipný, teď jsme se to krásně obkroužili a jdeme tudy. A tady už to bude, ano, tady máme Lusamin, výborně. Je to Lusamin, ne? Pamatuju si to správně to jméno, doufám, že ano. OK. Otoč se nám. Je to ona? Jmenuje se Lusamin? Já myslím, že jo. Ano, Lusamin, ano, pamatuju si to moc dobře, výborně. Pamatuju si to správně, aspoň někoho jsem se zapamatoval, dobrý. Tak. I'm here. The poor Pokémon show is love. Bla bla bla, stejně nás jako zradíš. Já jsem to prozradil, ne, kecám, ne, vůbec nás nezradí, ne, možná, já si myslím, že jako v Pokémon Ultra Moon to bude trochu jinak než v Pokémon Sun, ale dobrá. Jdeme dál. Počkej, ona řekla, že je 40, nebo co? Něco o 40 jste mluvili? Asi nevypadá na 40, OK, let's go. Co se děje? Co se stalo? Nějaké zemětřeseníčko? Co se stane teď? Bude to stejně jako v Pokémon Sun, zaútočí na ní Nihilego? Nebo ne?
No. Ja čekám. Všichni ty otevřený úplně, jako kdyby nikdy neviděli ty ve určitou díru a z ní vylítává Nihiligo. Samozřejmě. Takže to bude úplně to samý jako Pokémon Sun. Ach můj bože. To je škoda. Čekal jsem něco lepšího. Jdeme s ním bojovat? Můžu ho sejmout? Z povrchu zemského? Nepřibližuj se k němu. Venomeno. Zůstaňte jde zpátky. Nevypadá to bezpečně. No, tak co se teďka stane? Jdeme bojovat, výborně. To bylo teďka hrozně divný, hrozně takový. Nevěděl jsem jakože co se teďka bude dít jakoby. Tak hádám, že asi 100% budeme bojovat, že jo, to bylo celkem jasný. Máme tady Nihiliga, vypadá to na jakože nějakýho. Má kolem sebe tu auru, vypadá to jako kdyby měl, jako kdyby byl, jak se tomu říká? Jako kdyby byl totemový Pokémon. Já se můžu kouknout do svého tady úplného mobilu na všechny vlastně Pokémony a podobně, co nás budou čekat v Pokémon Ultramoon. A můžu se podívat, kde máme Nihiliga. Nihiligo jest. Dobrá, tak Dragon to není. Myslím, že je Ghost, mám pocit. Ale jistý si nejsem. Není Ghost. Tak je určitě Poison. Je určitě Poison. Poison. Ano, Nihiligo je Rock and Poison. Je to Beast a tady si můžeme podívat, je slabý proti ground útokům nejvíc, pak steel, water a psychic. OK. A jasně, mám to tady černé na bílým. Dobrá, tak jdeme bojovat. Co bychom tam mohli dát? Létající útoky má a rezistuje, takže zkusíme Omnius Wind. Venošok, jasně. Au. No, tak to moc nebere. Já si myslím, že tady úplně nepochodím s tím Dartrixem, takže Dartrixa asi necháme skapat. A spíš zkusíme něco jiného. Use next Pokémon. Já se musím koukat tady. Co bychom tam mohli dát? Dáme tam Lycanroc a ten... nemá vlastně rok útoky, nemá zemní útoky, sakra. OK, nemá zemní útoky? OK. Rock Tomb, Bite. To je pořád úplně stejný. Takže Rock Tomb. On používá pořád Venoshock. Rychlý Parchant, no jo. Rock Tomb. A Rock Tomb krásně trošku zabral. Speed mu to zmenšil, což je skvělý. Určitě znova potřebujeme zmenšit speed ještě. Nádhera. A zkusíme příště Rock Tomb. Znovu Venoshock. Zkusíme teda Rock Tomb. A teďka nám uhnul. Co je flat, nevím. Co se teďka stalo? A začal blikat. Já myslím, že ho musíme porazit úplně. No tak nic. Zmizel. Je škoda, já si myslím, že ho porazíme úplně.
Nebo jsem ho taky mohl možná chytit, ale to asi by nešlo úplně. O, a už je tady máme. Ultra. Jo, byl to Ultra Beast, ano. A už jsou tady ti dva Ultra Squad. Jo. Ultra Wormholy, Ultra Space, bla. Ultra Wormhole Squad, nebo Ultra Squad, nebo nevím. OK. Ultra Recon Squad, OK. Bojí proti Ultra Beastům, jasně. Kdo ví, jestli nemají nějaký postranní úmysly třeba taky, Jojo, Kapitán Psycho a Soliera, OK. Ultra Wormholes, Ultra Beast, OK, oni nám řeknou stejně všechno, takže ono to je takový jednoduchý. Něco říkali od Necroz, mě jasně, chápu. Necroz má ever been Ultra Beast, like when this world, jasně. The foundation will be vertical light of Alola, jasně. Dobrá, v pořádku, nic se neděje. No. A to bychom teda asi měli. Tak. Já se dokecejte a my teda asi půjdeme zase na konečně další ostrov, protože už je to tady celkem dlouhý. Doufám, že tohle bylo všechno, co mi chtěl ukázat, jako ultratvora už jsem viděl párkrát, ale jako upřímně, chtělo by to další ostrov. A vypadá to, že no konečně se vydáme na další ostrov, což je paráda, jsem za to velice moc rád. Co jí dal? Co dostal? Big Malasadas? Dostal Malasady, aha. Já doufám, že dostanu něco lepšího než Malasady. Co jsme dostali? Ten Psychic. Pecka. To je skvělý témko. To určitě využiju hodněkrát. Na hodně Pokémonů. A my můžeme samozřejmě jít dále. S Bohem Vicky, welcome nové Islande, nové ostrove. Protože ano, nyní se dostáváme na další ostrov. Ze všech, který nás čekají. A doufám, že tam najdeme nějakého dalšího Pokémona do našeho, k našemu týmu. Vlastně jo, najdeme. Najdeme tam vlastně našeho předposledního Pokémona do našeho týmu. To je true. Vlastně my tady na tomto ostrově totiž, podle mě, jestli si to dobře pamatuju, tak bychom zde měli najít, tak bychom zde měli najít Metagrosse. Neboli jeho menší stadium Belduma, tak. Pokud si to dobře pamatuju, ano. Ano, moc dobře si to pamatuju, protože na Ula Ula Islandu se totiž nachází Beldum, který ho to 100% chci. OK. Let's go. Let's see. Jdeme se na to podívat. Yes, máme to tady. Krásné. Čínské baráčky a podobně. Takové staré baráčky. Čínská čtvrť. OK, můžeme se podívat i nějaký zase oblečení a tak dále. Vítej další ostrove. Tak, Ula Ula Island is like another totally different place than Mele Mele or Akla Island. Jo. Takže je úplně jiný ostrov než ty předchozí, no tak to jsou už každý ostrov jiný, že ano. Nejli Garden, nějaká Garden, jasně. Jo, my půjdeme ještě do té Garden, ješkovi oči. OK. A vítejte, dámy a pánové, na novém ostrově. Na novém ostrově jdeme si samozřejmě vyhýlit Pokémony, to potřebujeme hrozně moc. Si tady hlavně taky uložit a podobně, že ano.
Takže tak. A dost možná půjdeme i ještě do té gardny. Tak. Děkuji mnohokrát. Mě by zajímalo, kolik máme tak nějak peněz, jako taky, hele. Protože... Jo, 11 000 už to vidím. Tak to si toho moc nekoupíme. Ale můžeme si vzít... Ne, můžeme si vzít psychik na někoho. Sakra. Získali jsme roky umzet. To máme vlastně na... Na kom to máme, sakra? Či co máme na tom? Co máme na... Tam máme vlastně normální umzet, že jo? True. OK, dáme si ten Lycan Rocka. Tam máme normalium Z, jasně. Tak a dáme si ještě Rokium Z na Larvitara. Potom třeba přendáme na Larvitara místo Rokium Z, dáme na Larvitara třeba, jak se tomu říká, Darkium Z, třeba až budeme mít, takže to by bylo taky dobrý, protože vlastně Larvitar je napůl temnej na nejvyšším stadiu. Vlastně stejně tak i Greninja, ale na tom budu chtít používat potom Waterium Z, takže tak. Každopádně my můžeme vyrazit dále. A to teďka nyní do nějakého tady toho, nějaké tady té zahrady. Tady Hau už na nás čeká. Jo, on si chce teče battle. To jsem čekal. OK, let's go, jdeme na to. Jdeme na to, jdeme ukázat svoji sílu proti Hauovi. Viděl jsem na jeho náramku správně, že tam měl nějaký speciální, jakože, Z-krystal, nebo to se mi jenom zdálo? Brion. OK. Let's go, Dartrixy. /32, mám celkem větší levely. Razorleaf. No to kecáš. Rovnou Z-útok, ty magore. Ty magore. Hydrovordex. Nic moc. A ubral jsem ti víc, než ty mě se útokem. Tomu se říká celkem dobrý bam. Proto se nevyplácí dávat ze útoky hned do začátku. Oh, to bych nechtěl tohleto. OK. Larvitar 24, nice. Potřebujeme vylevelit pořádně. Pak máme Flareona. OK, Flareona... Lycanroc, come here. Pojď Lycanrocu, ty to dáš. Flareon je ohnivý typ, takže tam bychom mohli dát třeba zemní nebo kamenný typ. By celkem možná šlo. Nemáme zatím ještě jakoby vodní útoky, takže nemůžeme dát vodní typ, že jo? A dáme Rock Tomb. Nádhera. To bylo celkem jasné. Tak, co to máme dál? Charmander 32, nádhera. Naučil jsem Flame Burst, to takto je skvělý. Co to máme za útok? 70 na 100, Special Attack, to bychom tam měli dávat, Special Attacky. 70 na 100. Já nevím, hele, ten Flame Charge ještě furt dobrý, protože můžeme zrychlovat. Ten counter úplně nevyužívám, dáme to místo counteru. Ten nechci ani mít, jakoby. Fight, nějaký fighting counter, útok to jako vůbec. Dartrix 33, zbývá nám poslední level na Dartrix, aby se nám vyvinul, což je další plus. Máme tady Fury Attack, to nechci vůbec mít, takže to dáme pryč. Kolež 127. A další Pokémon je Raichu. OK, nechávám Lycanroca hezky stát na místě. Protože alolanský Raichu by měl být slabý také proti Rock-typům, že ano. Teď se Psychic, OK, ten bude bolet. Hodně bolet. Ale Rock Tomb
To je škoda, velká škoda. Zmenšili jsme mu speed, takže bychom mohli dát rok tom rychlejš. Yes, jsme rychlejší tím pádem. A Raichu jde hezky, hezky, hezky. To bylo pěkný, to bylo moc pěkný, další levely, berem. Like do 29. Naučil se Stealth Rock, no tak tomu musíme 100% dát, tomu musíme prostě dát. Asi zase místo counter, ten counter je nic moc, takový fight útok, uvidíme, jestli se třeba naučí něco lepšího v budoucnu, nebo případně přes TM-ko, to se ještě třeba uvidí. Naučil se Stealth Rock, který je úplně skvělej. A další je Noibat, a tady zase musím nechat našeho Lycanroca. Možná bych ho healnul trošku, aspoň trošičku, i super pouštem. Protože tady budeme trošku potřebovat, aby ještě chvilku vydržel, že ano? Všechno, co vlastně, nebo většinu, co by měl použít, tak na nás moc nějak nepůsobí, ale já jsem potřeboval, aby nám vydržel, protože teď použijeme Rocktomb, který ho totálně odrovná Noibeta, protože on je napůl létající. A létajícím hrozně ubírá kamení. OK, let's go, další dole. Zatím jsem mu většinu Pokémonu sebral Lycanrocem, what the hell? Proč je tak špatný? OK, Tauros. Zase, byl by dobrý fight nebo ground, nemáme ground, bereme normálně tady Lycanroca, ten to zvládne si myslím. Tak, co nám zmenšil? Attack, OK, stejně jdeme spíš na tady ty Rocktomby, aby jsme ho zpomalili a ještě něco ubrali. Horn attack, OK, a Rocktomb. OK, zmenšená rychlost, samozřejmě. Jdeme znova. Boom, znovu zmenšená rychlost. Horn attack znovu. Takže mimochodem, myslím, hmyzí útok, dobrá. Jdeme healit. Aby jsme ho měli na fullu zase. A můžeme útočit dále. Znovu horn attack, dobrá. To umíš jenom horn attack, nic jinýho. OK, jdeme zkusit Rocktrow. Hezky. Krásně na hlavičku mu to spadlo. OK, já bych zkusil možná bite, možná bych ho se pokusil flinchnout. Ne. Není flinchlej, to mě štve toto, že nám to nevyšlo. Zkusíme znova flinchnout. Pokusíme se. A? Ne, pořád útočí. OK, já si myslím, že poslední útok už bych měl dodělat. Bite. Výborně, Tauros dole. My jsme porazili většinu Pokémonů jenom Lycanrocem, což je wow, celkem best. Best forever. Grimer 29. Grimer se naučil Knock Off. OK, let's go. Knock Off je, jo, tak to je hodně dobrý, to bereme místo Bite. Sice má to jenom opět damage, ale bereme to. Knock Off je lepší. Larvitar 25. A my jsme Hava porazili hlavně jenom Lycanrocem, což je skvělý. Každopádně, OK, to bychom teda měli. Ani jsme nepoužili prostě nějaký Z útok a on nám dal Lycanium Z rovnou? OK. Tak to jsem nečekal naozaj toto. To jsem opravdu nečekal tohleto. Ježíš Maria. Takže když jsme ho porazili hlavně Lycanrocem, tak on nám za to dal Lycanium Z. What the hell? OK. Let's go. Počkej, a proč to nemůžeme použít? On by se musel naučit Stone Edge. OK, tak to si budu muset někam zapsat, abych to náhodou nedal pryč. Lycanroc Stone Edge. Takže já budu potřebovat se naučit Stone Edge, aby jsme měli na Lycanium Z. Každopádně, abych to se dneska ukončil pro dnešek. Zahradu se necháme na příště, protože tenhle ten battle mě trošku zaskočil zase. Jako vždycky. Takže bych to nechal na
příště zase pokračování tady toho ostrova a přes příště asi i chycení toho Belduma. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu rád, že hodíte like a nejspíš se zase uvidíme příště. Mějte se krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa či streamu, čekujeme jinde, zatím čus.